Malý, ale šikovný. Legendární hláška z pohádky se dá trefně aplikovat i na tento byt o dispozici 2+KK v Újezdu nad Lesy. Jak už bylo naznačeno, byt nepatří mezi největší, o to s větším důmyslem však k němu paní majitelka přistupovala. Byt je z větší části zrekonstruovaný, kompletně zmodernizovaná je koupelna, a to včetně rozvodu. Obývací pokoj s kuchyní je navržený tak, aby nepostrádal komfort a zároveň poskytl vysokou účelnost. Kuchyňská linka nabízí dostatek prostoru i pracovní plochy a přitom nepřekáží obývací části. Sedací souprava s úložným místem se velmi jednoduše přemění na standardní a velmi pohodlné spací dvojlůžko. Samostatný pokoj, využívaný jako dětský pokoj, nezaostává. Je zde na míru vyrobená velmi pohodlná postel, pod kterou je dostatek místa pro vše potřebné a často i nepotřebné. A nechybí ani poctivá vestavěná skříň. Je zde prakticky využitý každý kousek místa a pokud se ptáte, kam vedou dveře z obýváků, tak na zahradu. Je sice sdílená, ale nikdo zde nebrání nikomu udělat si kousek svého soukromí. Újezdu nad Lesy nechybí nic z plnohodnotné občanské vybavenosti, ale ani půvab klidného rodinného bydlení na okraji Prahy. Atraktivnosti tohoto místa zcela jistě navíc pomůže plánovaná dopravní přeložka Praha-Běchovice-Úvaly, která zcela jistě zrychlí spojení s centrální Prahou. Nakonec ukázaná platí, a tak doufám, že se s vámi setkám na prohlídce.